Takže ahoj, já tě vítám u dnešního videa. V dnešním videu se budeme bavit o opotřebeném zobáku, protože to často vídám. Lidi si myslí, že andulka má vápenku, jako je lepší preventivně se zeptat nebo preventivně to řešit, než to zanedbat. Ale my si ukážeme, jak by měl vypadat zdravý zobáček nebo normální zobák, jak by měl vypadat, jak vypadá zobák zničený vápenkou a jak vypadá opotřebený zobák. Protože andulky rádi hryzaj, níčej a prostě si ten zobáček obrušujou, tak se jim ten zobák běžně opotřebí. Pokud nemají dostatek vápníku, tak to jde jakoby vidět, že se ten zobáček loupe trošičku, ale když dodáme vápník, třeba můžeme nastavovat cépěvku na krmení, můžeme pokud jiný, když vidíme, že jí žere, nemusíme nic řešit. Můžeme dávat vařený vajíčko, míchanici si udělat vařenou a můžeme ty andulky vlastně takhle tím pomocí toho vápníku, aby se jim ten zobák líp zacelil. Je to jako nehet, když budete pracovat, budete mít poškozený nechty, tak budete jíst vitamíny, budete si mazat ruce andulkám, ten zobák mazat nemusíme. Oni se jim vlastně spraví sám. Ale nějaký běžný opotřebení u té andulky uvidíte, že má zobák běžně opotřebený. A my si právě ukážeme, jak vypadá opotřebený zobák, zobák s vápenkou a zdravý zobák. Já tady klidně ukážu pár našich andulek, nebo aby jsme si aspoň zmínili, co je vlastně zobák, co je ozobí. Takhle ty tady nikdo není moc hezky. Takže kubíček tady je třeba. To modrý andulky je ozobí a to pod tím je vlastně zobák. No, jsi nádherný. Jak můžeme vidět, kubíček má zobáček v pořádku, čistý, krásný. Angelo, sesaný. Ta, máš ho zničený? Pojď mě kousnout. Pojď. Ne, ty jsi nafrněnej. Můžeme vidět, že mají zobáčky taky čistý, mají krásný. Žádný opotřebení, žádná vápenka. Kouši, zobák. Můžeme vidět třeba po stranách tady u Vickyho. Otevři trošku zobáček, ne, když se budeš klanět. Můžeme tam vidět lehký opotřebení, že to nemá jakoby úplně hladký. Otoč se ze strany, no, nic, dobrý. Takže prostě najdu fotku nějakou, vložím, jak vypadá opotřebený zobák, jak vypadá vápenka a dozvíš se tam vlastně všechno. Důležitý, nemusíš zbytečně plašit, když to zhlídneš, aspoň budeš vidět dopředu, můžeš poradit lidem. A to je všechno k tomu opotřebenému zobáku. Tak jo, tak se měj hezky a my se uvidíme zase příště. Ahoj.